super, myslím si, že je úžasná příležitost pro tu veřejnost, že si můžou vyzkoušet tolik párů lyží od různých značek, takže to je výborné a počasí vyšlo perfektně. Já jsem zastánce jarního lyžování, takže myslím si, že ze všech stránek je to velké plus. Určitě to nebyla lyže, kterou bych neznala, ale měla jsem dneska možnost posoudit, které lyže mi opravdu nesedly a které mi jakože jsem si na nich dobře zalyžovala, takže i my, zkušení lyžaři, máme možnost si na těchto lyžích zalyžovat.